Spře o to, kdo má právo na rodinu, se odehrává nejen v parlamentu, ale i před obrazovkami dětského kanálu veřejnoprávní televize. Déčko odvysílalo epizodu amerického kresleného seriálu Doktorka Plyšáková. Konzervativní publikum pobouřil lesbický pár s dětmi, označovaný za rodinu. Téma dnešního duelu, téma pro Jana Gregora, místopředsedu Aliance pro rodinu. Dobrý den. Dobrý den. A také pro Zdeňka Slobodu, který je sociologem genderu a médií a působí v Sociologickém ústavu Akademie věd a také na Univerzitě Palackého v Olomouci. Dobrý den. Dobrý den. První otázka na vás, pane Gregore. Patří takové výjevy, které jsme si popsali, do programu dětského kanálu veřejnoprávní televize? No, my si myslíme, že nepatří. Proto jsme vlastně poslali otevřený dopis generálnímu řediteli České televize, protože chápeme, že tyto jevy ve společnosti existují, že homosexuálové mezi námi žijí, mají děti ve svých domácnostech, ale je otázka, jestli taková tematika patří na veřejnoprávní kanál, který je cíleně určený dětem, a to velmi malým dětem. Jak samotný Disney Channel uvádí, vlastně ta doktorka Plyšáková, ten seriál je určený dětem od 2 do 8 let. A nám poněkud vadí, že v tom seriálu je vlastně zobrazen tento lesbický pár s dětmi jako rodina. A jde o to... za chvíli. Ano. Pane Slobodo, podle vás takovéto výjevy, tedy lesbický pár, případně homosexuální pár s dětmi, zobrazený co by rodina, patří na Dčko? Patří na jakoukoliv televizi a obzvlášť veřejnoprávní televize má to poslání tu společnost tady ukazovat v té její celé barevnosti. A to znamená, pokud tady ty děti v těch rodinách jsou, a můžeme se možná bavit o tom, jak se dá vydefinovat rodina, tak pokud tady jsou, tak samozřejmě mají v zásadě právo na to, aby byly i ty jejich životy, i ty jejich rodinné modely, ty jejich rodiče zobrazeni. Takže v tom jako nevidím vůbec žádný problém a ty děti se už od nízkého věku setkávají s rodinami nebo s dětmi, které žijí u lesbických matek. Moje dcera, která chodí tady v Praze 8 do školky, tak jestli se nepletu, tak v té školce, která má 4 třídy, tak jsou minimálně 2 lesbické páry, které mají děti. Takže to není nic, co by bylo něco, jako najednou se objevilo podivného, zvláštního, divného, obzvlášť bychom za to neměli trestat ty děti tím, že jim řekneme, ta vaše rodina vůbec tady jako není. Vy žijete něco divného, špatného. Tohle bychom neměli dělat určitě. Pro diváky televize Seznam, kteří doktorku Plyšákovou neznají, teď trochu o seriálu. Je to tedy americký seriál z produkce Disney Channel. A poprask a stížnost Aliance pro rodinu vzbudil konkrétně 22. díl 4. série tohoto seriálu, který odvysílalo Dčko, tedy 2. ledna letošního roku. Ta konkrétní epizoda se jmenovala The Emergency Plan a zápletka byla jednoduchá. Hračky prožijí země třesení a rodina musí zůstat spolu, musí se dostat dohromady. Rodinu tam právě představují, jak právě můžete vidět na obrazovce, 2 ženy, které mají 2 děti. Vy jste toto označili konkrétně za pobouřující. Cituji tedy z dopisu, který jste poslali Petru Dvořákovi, řediteli České televize. Co vás pobouřilo? Tak vadí nám to, že ta rodina, tedy ten lesbický pár, který s dětmi je označován za rodinu, tak je vlastně ukázán. Jasně, v pořádku, pokud by to bylo dospělé publikum, které má dostatek informací, tak nám to přijde bez problému, je to prostě proč věc. Proč to nesmí vidět ale děti? Proč to nesmí vidět děti, nebo proč by to neměly být tomu vystaveny, protože každé dítě na rozdíl od některých dospělých ví, že dítě může vzniknout pouze z otce a matky a že každé dítě na světě má otce a matku. A bohužel v doktorce Plyšákové se nedozvíme, že třeba v případě těch lesbických párů ten otec, který samozřejmě tomu dítěti musí existovat, tak je označován jako biologický materiál. Dokonce k tomu už vznikají velmi kvalitní publikace na západ od nás, tohle je konkrétně z Německa, kde ukazují vlastně rodinu, jak vlastně takové dítě se do té rodiny dostane, nebo jak se takové, protože každé dítě ví, že prostě 2 matkám se dítě narodit nemůže, takže tady role otce je vlastně omezená na injekční stříkačku plnou spermií. Takže k tomu seriálu. Biologický materiál, což se nám nelíbí a v to právě v doktorce Plyšákové zmíněno není. Tím pádem to nechápeme, jak může být takto jednostranně prezentováno téma, které vlastně na jednu stranu působí hezky. Ale nejsou pravda, tam nejsou tam řečeny. Jak třeba i pan Sloboda zmiňoval, že i děti v Čechách, tady se třeba ve školce často mohou setkat se stejnopohlavními páry,
kteří nebo které ty děti tady vychovávají. Proč to nesmí být zobrazeno, když je to realita? Tuto realitu tedy akceptujete? Tuto realitu samozřejmě akceptuji. Realitu nelze neakceptovat, jenomže je otázka, jestli tuto realitu máme ukazovat velmi jednostranným způsobem dětem bez jakéhokoliv komentáře a dokonce bez jakéhokoliv upozornění, protože česká... Takže to nechcete vymazat tedy z veřejného prostoru homosexuály a jejich děti? To v žádném působí. Případě, ale je otázka, jestli je to nutné prezentovat dětem od 2 do 8 let bez jakéhokoliv vysvětlujícího komentáře a nechávat to pouze na dětech. Já si nemyslím, že 2leté dítě je schopno hodnotit nějaké sociální otázky, psychosociální otázky ve svém věku. Ve 2 letech opravdu asi úplně netušíme. Co si ze sledování takové pohádky malé dítě ve věku 3 až 8 let odnese podle vás? Tady je to docela jako složitější celkově. Jo. Ty děti prostě nežijí v nějakém sociálním vákuu, mají zpravidla nějaké rodiče nebo někdo, kdo o ně pečuje. A samozřejmě děti, když se dívají na televizi nebo konzumují jakékoliv média, se tam prakticky vždycky setkají s něčím, co je pro ně nové. Jo, buď to může být nějaké nové slovo, a oni se ho buď nějak zařadí. Všimají si toho, že je tam něco jinak? Jak které děti? Tam je zajímavé, výzkumy už od vlastně konce 70. let ukazují, že děti jsou velice selektivní v tom, na co se dívají, jak to vnímají a velice často si děti, velká část dětí si vlastně vybírá a dívá se na věci, které jim vlastně konvenují s tou jejich sociální realitou. To znamená, pokud dítě vyrůstá v křesťanské rodině, tak se daleko více všímá právě těch věcí, hodnot, způsobů jednání, které jsou typické i pro tu jeho, její rodinu. Pouze v případě, nebo velice často v případech, kdy ta rodina je nějakým způsobem dysfunkční, nebo má nějaké problémy, nebo nějaké vzory a způsoby chování nenabízí a to dítě je prostě potřebuje, protože má třeba prostě jiný naturel než ty rodiče, nebo má nějaké jiné zájmy, jinak talentované, než kam ho třeba ty rodiče vedou, tak potom ty děti jsou si schopné především ve svém okolí, ale pokud to okolí ty modely nebo modely identit nebo chování nenabízí, tak je schopné si vytahovat třeba i z těch mediálních obsahů. Takže to, že teda dítě nějaká prázdná nádoba, do kterého nalije něco televize a tak to jako funguje, vůbec není. Samozřejmě ty děti mají nějaké rodiče nebo nějaké lidi, kteří o ně pečují a velice často se jich doptávají. Tady Aliance pro rodinu třeba namítá, že dítě po zhlédnutí tohoto seriálu nekriticky přijímá tedy hrdiny z obrazovky. Děti přijímají věci a poměrně kriticky, ale také některé nepřijímají. Takže tady se velice těžko to zkoumá. Jedna z nejtěžších vlastně disciplín vlastně v mediálních analýzách je zkoumat účinky médií, ať jsou jakékoliv. Ty krátkodobější jsou vidět asi jednoduše, ale právě třeba změny hodnot a postojů jsou velice problematické a je dokázáno, že vlastně jednorázové jevy v médiích nemění hodnotový rámec ani dospělých lidí, ani dětí. Ty děti si ho ustavují už od poměrně nízkého věku. Věci, kterým nerozumí, tak buď odfiltrují, nebo si pro ně najdou nějaké schéma, nebo se někoho doptají. Takže nehrozí, když třeba dítě vidí v televizi kreslený seriál Šmoulové, že by se třeba stotožnil s Gargamelem, přijal si ho jako svůj vzor. Když to doženu úplně do krajnosti. V podobě nějaké hry asi mohou, ale vždycky tam funguje nějaké sociální okolí, které jim řekne, jestli je to žádoucí nebo nežádoucí. A to záleží potom spíš na tom hodnotovém rámci toho okolí. Některé děti se velice rády malují na modro, protože chtějí být třeba jako ty Šmoulové. Teďka otázka, jestli jim budeme říkat, nedívejte se na Šmouly, protože lidi prostě modří nejsou. Tak zakážeme Šmouly, protože prostě to ani neodráží objektivní realitu. Pane Gregore, co podle vás hrozí? Čeho se tady bojíte? No, my se ničeho nebojíme. My pouze píšete, sledujeme, že je to nevhodné. Samozřejmě, protože sledujeme vývoj, jak v České republice můžeme říci, že v podstatě nabízení takového programu dětem je zatím v podstatě výjimečná věc, není to tak častým jevem. Ale pokud se podíváme například do Velké Británie, do Spojených států, tak tam samozřejmě tyto jevy už jsou mnohem častější. A jak vidíme, tak se nakupují autorská práva i k programu, které probíhají na západě. Co jste ale mysleli tou větou v tom dopise panu řediteli Dvořákovi, kde píšete, že je nevhodné tuto realitu, včetně vnímání většinové společnosti, prezentovat malým dětem, které nemají schopnost kritického myšlení a jen přebírají předkládané vzory. Jaké vzory tedy podle vás přeberou z doktorky Plišákové? No, tam jde o to, že v podstatě jim Česká televize tímto programem ukazuje, že existuje několik variant soužití dospělých lidí, což
do jisté míry asi jako se shodneme, že to je, ale že to je realita. Ale problém, pardon, jenom já to dokončím. Problém je v tom, že je to za prvé předkládáno malým dětem bez toho nějakého vysvětlujícího komentáře. A za druhé, v čem vidíme problém, nebo dokonce už jako třeba v té Velké Británii konkrétně k tomu vznikly průzkumy. Já se tam, promiňte, na ty vzory. Mě opravdu zajímají ty vzory. Právě jak k ním budou cílit. Že Česká televize tímto převzatým seriálem tedy dělá z dětí homosexuály? Ne, neříkáme, že z nich dělá homosexuály, ale ukazuje vlastně varianty, že heterosexuální pár je rovnocenná varianta s homosexuálním párem, což bez nějakého výkladu je trošku problematické, obzvlášť ve vztahu k dětem. A hlavně vlastně ten seriál jako takový, nebo vlastně ty prostředky té propagace různých životních stylů vedou k relativizaci vlastně pohlavní identity. Že ve Velké Británii existují průzkumy, kde mladí lidé vlastně už si vůbec nejsou jistí. 40% mladých lidí si není jisto svojí pohlavní identitou. To není sexuální orientace. Pohlavní identita je trošku něco jiného. A že jsou tady muži nebo ženami? No, je to v dnešní době už, kde LGBT aktivisté popírají binaritu člověka, tak to už není tak jednoznačné. Existuje LGBT hnutí. Takže dítě uvidí v České televizi doktorku Plišákovou a může mít v některých případech pochybnosti. Je to určité znejistění té reality. Pane Slobodo. Jako to, co všechno říká pan kolega, tak vychází z toho, že prostě být LGBT je apriorně špatně a proto bychom to neměli zobrazovat, aby někdo náhodou nebyl, kdyby se to jako mohl z toho naučit, což samozřejmě není prokázáno, že by se to dalo takhle jednoduše naučit. Je tam poměrně zásadní problém ten, že třeba ty děti, které se na to dívají, prostě někdy můžou být potom v budoucnu gejové a lesby a vy jim apriorně vlastně zamezíte přístup k nějakému vzoru a to je vzor mít někoho, koho budete mít rád a s tím mít děti a pečovat o někoho, nebo o zvířátka, nebo o plyšáky. Jo, což je poměrně jako docela důležité. Tento hlavní poselství, hlavní message toho dílu byla, tedy že lidi si mají pomáhat, mají si být oporou a ti, kteří sobě cítí tedy nějaké spojení v podobě rodiny, můžete to nazvat jako jakoliv jinak, tak to je to, co je důležité. A to je to poselství toho dílu. To, že jsou tam jakoby dvě matky, nebo by tam byly dva otcové, nebo by tam byla matka samoživitelka, nebo by to byl adoptivní nebo pěstounský pár, nebo by to byl, řekněme, běžný heterosexuální pár, je vlastně podružné. To pozitivní poselství tam nevidíte? No, to pozitivní poselství je hezké se mít rád, samozřejmě to je bez problému. Nemůže ale to přispět třeba i k nějaké větší toleranci ve společnosti, že děti vidí nějakou odlišnost, pestrost života, pak ji lépe přijímají, jsou tolerantnější. No, pestrost života. Pan Sloboda tady sám zmínil mít spolu děti. To v případě dvou matek prostě není možné. A vy vlastně tady i zmínil několik variant, jako třeba matka samoživitelka nebo další příklady. Samozřejmě neexistují v České republice jenom ty ideální rodiny z plakátů. Ta zkušenost dětí je různá, jenomže problém je v tom, že prostě homosexuální páry spolu to dítě mít nemohou. Což znamená, že pokud to dítě mít chtějí, tak se předem vědomně rozhodnou, že tomu dítěti upřou jednoho biologického otce, který s nimi logicky žít nebude. Což je ten podstatný a zásadní rozdíl, který nám vadí. Pokud je to matka samoživitelka, tak neznám žádnou matku samoživitelku. A to vám vadí, že tam tady nebylo zmíněno? Přesně tak. Rozumím. Vám velice vadilo, že pořád, cituji opět z dopisu Petru Dvořákovi, nebyl ohlášen nebo uveden žádným upozorněním, například formou vloženého titulku. Jaký titulek byste si představoval? No, tak vložený titulek. My jsme spíš cílili na to, že kodex České televize reguluje i například to, co má zaznít před a pořadem, který je určený dětem. Co tam mělo být tady za titulek? Pozor, pohádka obsahuje homosexuální výjevy nebo... No, je to téma, které potřebuje určité dovysvětlení nebo minimálně upozornění pro konzervativní část společnosti, protože pokud se podíváme na průzkumy veřejného mínění z poslední doby z listopadu roku 2018, tak například s manželstvím homosexuálních párů nesouhlasí 70%, mezi 60 až 70% populace. Jsou na to dva průzkumy veřejného mínění. Slyším, že se smějete, titulek není dobrý nápad? Já nevím, co by tam, jako pak bychom měli, teda pokud bychom tady na to přistoupili, tak pak to musíme dělat velice jako
konsekvenčně musíme to dělat úplně všude, takže tam budeme potom mít pozor, v tomto pořadu je zobrazený jako člověk jako tmavé pleti, pozor, v tomto pořadu je zobrazená 50-letá žena, která má o 10 let mladšího jako partnera, pozor, je tam zobrazená žena, která jako dala přednost kariéře a nemá třeba žádné děti, je bezdětná, protože to taky nechceme. To je jako absurdní, je to velice absurdní a co je důležité. Ta Česká televize má ukazovat tu různorodost. A to, že jeden díl ze 4 řad, které mají, myslím, po 26 dílech, to znamená, že to můžete spočítat, zobrazuje jako lesbický pár, je přece ta různorodost. A navíc, kdybychom to vzali těmi, jako, co se omílá 4%, že je teda v populaci, tak to množství, které se v té doktorce Plišákové ukáže, je daleko menší jak 4%. Takže vlastně LGBT aktivisti by naopak měli chtít, aby tam toho bylo ještě víc. Jo, aby to teda mělo to nějakou prostor pro rodiče, když se na pohádku s dětmi dívají, tak mají příležitost jim dovysvětlit právě ty okolnosti, případně doplnit svůj kontext, tak jak se oni na problém dívají. Tak my s rodiči jsme velmi často v kontaktu a neznáme jediného rodiče, který by chtěl tuto problematiku s takto malými dětmi nějakým způsobem do hloubky probírat. Samozřejmě, že určitě komunikace mezi rodiči a dětmi musí být i k takovýmto otázkám, protože prostě je nutné komunikovat a věnovat se tomu, co vidíme okolo sebe. Skutečně není to příliš brzy? Může třeba 4leté dítě homosexualitu pochopit zobrazovanou v televizi? Může a může se samozřejmě i doptat. Děti jsou jako už od malička vystavování médiím. Já jsem to psal knihu, ta se jmenuje Mediální výchova v rodině, je poměrně tlustá. A těch výzkumů je poměrně hodně, několik jako stovek výzkumů, které dokazují, že ty děti jsou velice flexibilní. A co je důležité tady u tohoto tématu říct, ty děti zpravidla nemají problém. Drtivá většina dětí prostě nemá problém ani v případě LGBT, ani když potkají třeba muže, když v jejich okolí jsou pouze muži, kteří jsou oholení, a pak potkají muže, který má plnovous, tak se třeba nezařadí hned na poprvé do té škatule jako muži a zeptá se, jako dají mu třeba jméno podle toho, jak se ten člověk jmenuje. Ty děti jsou poměrně flexibilní v tom, jak si vytváří tu představu toho světa, ale to si vždycky vytváří v nějakém kontextu té rodiny, těch vrstevníků a té blízké, té referenční, blízké primární sociální skupiny. Jo, to, že média jsou nějakým významným socializátorem, ale nedokáží změnit úplně zásadně jako výchovu rodiny, naopak právě by měly přinášet ty různé vzory, které právě ti rodiče, protože jsou třeba ideologicky nebo například, že vám do toho skočím, jako Tomio Okamura, předseda zaměření Svobody a přímé demokracie, si to nemyslí. Na svém Facebooku napsal, že je zcela nepřípustné, aby docházelo k otevřené propagaci homosexuálního životního stylu u dětského publika. Je to další ukázka, cituji, zrůdné neomarxistické genderové politiky v praxi. S tímto souhlasíte? Je to zrůdná genderová neomarxistická politika? No tak je to úvaha Tomia Okamury a my si myslíme, že samozřejmě ten postup je jednoznačný, je vidět. Před 10 lety jsme tyto témata neřešili. Nebyli. Takže ta ideově angažovaná tvorba? Nepochybně, dokonce samotná režisérka o tom měla rozhovor, kdy je hrdá na to. Nebyla to nějaký díl náhody, byl to, ten díl je speciálně určen k tomu, aby to propagoval a aby ukazoval. Oni se za to, oni takže jsou to na to otevřené, hrdí. Není je to tedy podprahové, skryté? No tak podprahové, to je jako subotázka, protože podprahové to samozřejmě je, protože je to prostě určené dětskému divákovi. A v tomu dětskému divákovi doktorka Plišáková neříká, jak ty děti přišly na svět, že byli tedy z dárce nějakého kamaráda nebo z reprodukční kliniky. Také vidíte podprahovost sdělení? Ne, nevidím to podprahovost sdělení, protože to je docela explicitní, ten lesbický pár tam jako je. A to, že tam není jako přiznaný nějaký otec, třeba může být zemřelý ten otec, třeba jedna z těch žen žila v předchozím heterosexuálním vztahu, ten jako otec biologický zemřel a reálně tím sociálním otcem není. Jo, teďka je otázka, jestli teda budeme preferovat, že biologický rodič pan Gregor je za každých okolností ten úplně nejlepší rodič, tím popíráme vlastně všechno pěstounství, adopce, všechno tu logiku tady té péče, což jako není úplně dobré. A co se týká pana Tomia Okamury, tak mě to trošku zaráží, protože asi pamatuju, když se před 4 lety začal lobovat zákon, který měl povolit při osvojení, čili právě adopci toho partnera, partnerky biologického rodiče, tak on byl pro.
Je zajímavé, že teďka, když tady změnil stranu a rozhodl se tedy, že jeho strana bude tady daleko více populističtější, tak tu svoji rétoriku docela zásadně mění. A to, ta jeho rétorika, kam směřuje, tak je rétorika, která tady pracuje s nějakým konceptem genderové ideologie, poměrně hodně kvalitních analýz od předních sociologů, filozofů a lingvistů, kteří říkají, že nějaká válka s genderovou ideologií je přesně konstrukt konzervativní, hodně silně katolicky orientované menšiny, lidí i v té katolické církvi, nebo u těch katolických věřících, menšiny, která právě hledá nějakou zbraň, argumentační, symbolickou, jak tedy bojovat s něčím, odlabeluje to aktivismem, neomarxismem, vším, co máme pocit, že jako je nějaké zvláštní. Jo, a to není správně. Pojďme se bavit o tom, jestli tato děti může ovlivnit. Podle poměrně hodně studií dělaných posledních 30 let jeden díl v nějakém seriálu neovlivní. Jeden věc. Druhá věc je, veřejnoprávní média musí zobrazovat, mají za úkol zobrazovat různorodost té společnosti a mají dávat ze zákona a z kodexu prostor menšinám. Dali. Můžu na to jestli tedy zobrazování lesbického páru nebo to, že dítě ve svém okolí uvidí lesbický pár, který má děti, ho nějak zásadně špatně ovlivní, negativně neovlivní, protože ty děti jsou. My ty média samozřejmě sledujeme, víme, že nějakým způsobem vytváří i to veřejné mínění a konkrétně my jsme si nechali vypracovat od Newton Media analýzu o tom, jak jsou vlastně vnímány homosexuální páry nebo jak o nich referováno v médiích. A v konkrétně příkladu České televize za rok 2017 proběhly 4 reportáže, které byly ve prospěch homosexuálů, kteří chtějí mít děti. A pouze 2 reportáže vyzněly lehce kriticky k tomu, že tady například chybí ten biologický rodič. Takže mají se tato hlediska skutečně vztahovat třeba i na takovéto dětské kreslené pořady? Nějaké hledisko nestrannosti, vyváženosti? Tak pokud platíme koncesionářské poplatky a máme zde například kodex ČT, tak asi ano, pokud jde o soukromý subjekt, ať si v té televizi, pokud to nebude porušovat zákon, dělají, co chtějí. Ale... Takže gay a lesbický rodiče, jako, kteří jsou koncesionáři, nemají právo na to, aby byli zastoupení v české televizi. Jo, podle vás. Když vy řeknete, kolik teda 4 reportáže za rok je jako upřímně řečeno, nebo 6 reportáže za rok je upřímně řečeno velice málo. Teďka si pojďme říct, aby to bylo kompletní. Jo? Zajímají nás rodinné modely. Tak pokud byste byl mediální analytik, což pravděpodobně nejste, ale já jsem, tak byste se měl dívat na to zastoupení těch rodinných modelů všeobecně. To znamená, řekněme si, kolikrát je pozitivně zobrazená rodina, třeba katolická, křesťanská, vícečetná, což je to, co vy jako preferujete jako nějaký rodinný model. Kolikrát je zobrazená třeba samoživitelka? Minimálně. Jo, minimálně. A to máte taky v těch datech? To máme také v té analýze. Doporučuji vám k vaší pozornosti jako mediálnímu analytikovi tuto analýzu, která bohužel v médiích nemá skoro žádný ohlas, což je nám líto, protože nemáme někde prostor tyto výsledky prezentovat. Tady jste analýzu zmínil. Já poprosím ještě k jedné otázce. Vy jste si jako Aliance všimli, že tuto kritizovanou seriálu Česká televize vysílala v době, kdy parlament zrovna tedy projednával poslanecký návrh ohledně uzákonění manželství párů stejného pohlaví. Tam vidíte záměr tedy, že to bylo načasované? To až tak jako nevidíme zas až tak kriticky. No náhoda, to je otázka, jako do tohohle asi úplně zabíhat nechceme. Co je podstatné, nebo co chceme říci, jak generálnímu řediteli České televize, tak České televizi obecně. Že v České republice existuje velké množství lidí, kteří s tou Českou televizí se přestávají ztotožňovat s tím jejím programem, s tím, co určují za podstatná témata. A pak se nedivme, že spousta lidí utíká k různým fake news, když mají obavu, že vlastně veřejnoprávní média, která jsou placena z jejich koncesionářských poplatků, nereflektují tu realitu, která podle nich existuje. A že tady vzniká jakési jako odcizení mezi těmi veřejnoprávními médii a tím publikem. A to je podle nás zásadní problém. To je podle nás zásadní problém. Měla by ale tuto záležitost, tedy vracím se opět zpátky k seriálu, řešit Rada České televize, případně nemám data, ale nemyslím si, že lidi primárně diváci České televize jedničky, dvojky a 24 jako utíkají k fake news. Myslím si, že spíš lidé, kteří spíš preferovali TV Nova nebo TV Prima, jejich zprávy, tak spíš jako tendují k tomu čtení těch fake news. Ještě k tomu vašemu výzkumu je docela zajímavé to, že právě ta vícečetná katolická rodina je zobrazena minimálně, stejně minimálně jako ta homoparentální, vlastně docela dobře ukazuje, jak jsou rozvrstveny rodinné modely v české společnosti.
a ten vícečetný model je menšinový, je marginální, nejtypičtější. Ještě zpátky prosím k té politické angažovanosti, modely tady rodiny. Vy také vidíte nebo nevidíte? Jestli by Rada České televize měla řešit podněty? Ano, a jestli by to měla řešit rada? Tak pokud dostane podnět, tak ona musí řešit tady ty podněty, stejně jako Rada pro rozhlasové a televizní vysílání. Vy jste jí dopis posílali, ale podnět tady oficiálně to není. A samozřejmě by to tady měla řešit na základě nějakých jako fakt a nějakých jako vědecky podložených jako studií, které se zabývají právě jako možností ovlivnění psychiky a dětí a vlastně nějakých jako jejich sociálních jako vztahů. A to si myslím, že tady na to vlastně... Porušení kodexu tam lze najít podle vašeho názoru? Podle mě ne. Tam jako v kodexu České televize je tedy ta služba, že se mají být zobrazovány různé menšiny a mají být v nějakém vyváženém poměru. A evidentně, pokud tady celé 4 řady doktorky Plišákové zobrazí jeden lesbický pár, tak řekněme, že to je velice marginální prezentace. No, spočívá v tom jenom zpátky krátká reakce na tu reprezentativnost. Pan Sloboda tady... Pardon, 4% populace, dejme tomu, že tedy jsou homosexuálové. Z nich v registrovaném partnerství žije 1,6-1,8, pokud tedy přijmeme to, že z těch 10 milionů je tedy 4%. Pouze 1,6% žije v registrovaném partnerství. A je otázka, kolik z nich má ty děti. Takže jestliže tady chceme pracovat... Pracovat s reprezentativností. S těmi poměry, jenom prosím stručně 3 slova, v čem tedy je to porušení kodexu České televize? To porušení kodexu je to, že nějakým způsobem pracuje s realitou, která je velmi jednostranně prezentována, a pokud má povinnost Česká televize vlastně regulovat i reklamu, která má být před a po pořadu určenému děti, tak je to porušení. Uvidíme, jestli se k tomu tedy rada vyjádří. To byl Jan Gregor, místopředseda Aliance pro rodinu. Děkuji za pozvání. Hostem sociolog genderu a médií ze Sociologického ústavu Zdeněk Sloboda. Taky díky. Děkuji za pozvání. Vám díky za pozornost. Pěkný den.